Jak zrekonstruovat střechu své pomocí? Jako první je pochopitelně potřeba odstranit všechny původní vrstvy. Kačírek, stará geotextílie, zateplení, všechno dolů. Vyřezávání drážky na krycí lištu vám krásně nasimuluje dovolenou v písečné bouři na Sahaře. Vyčistit podklad, ideálně vyfoukat fukarem a začínáme skládat zateplovací pucle. Pěkně podpěnit a nenechávat mezírky. Přikotvit poplastované ukončovací lišty pro navaření fólie. Další pro čištění podkladu před pokládkou geotextílie, která separuje zateplení od fólie, ať nám tam nezůstanou nějaké kamínky. Rozmotání fólie pěkně do plochy a nastříhat části fólie na ateky a jde se vařit. Svary v ploše za nás umí udělat tady kombajn, kterému stačí, když ho jenom lehce navedete a on to zavaří všechno za vás. Teď se jde na atiky, tady už musíme všechno růčo, žádný automat nám nepomůže. Hubici je taky třeba jednou za čas očistit. Rohové detaily, vpusť a vaření je téměř u konce. Další vrstva geotextílie separuje od folie kačírek. Tahle je pro tyto účely tlustší. Pěkně svařit spoje, žádný kamínek neprojde skrz. Namastit svaly a vytáhat kačírek zpět na střechu. Kyblíček za kyblíčkem. Nesmíme zapomenout ani na krycí lištu, na kterou už máme připravenou drážku. Zacvaknout a předmelit. Kačírku bylo tolik, že by stačilo ještě tak na 2 střechy. Pozor, rozprostření kačírku je zcela zásadní. Vracejte je na správné místo. A máme hotovo. Teď si můžete užívat pravou kačírkovou masáž na střeše, která už neteče. A protože máme za domem takový menší rybníček, mohli jsme se po tvrdé dřině ještě i osvěžit.